Probečku, a ještě máš překvapení ve stanu. Překvapení ve stanu! Doufám, že jste mi tam nenachystali nějakou kamaráda. Já myslel, že to je pro mě. Ne, to je boje. Ale když se to pije, tě půjčí. Míšo, tak si ho odveď. Tak pojď. Počkej. No, no, s tím teda. Jsi holka? Tak a tady všechno nejlepší od nás všech, co jsme se tady tak sešli, tak tady zavěšeno. Děkujeme. To neuhodneš, kdo to tady dělal taky. Počkej ještě šetři plíce, protože budeš zkoukávat ještě, jo? Tak jdeš a tady asi toto. Hele, my jsme se tak domlouvali a přišli jsme na to, že strašně chceš určitě spoustu nových věcí. Ale potom jsme se úplně jako neschodili, jako jakou velikost papučí, jestli modré nebo fialové. Takže my jsme tady kolektivně, máme takovou obálečku. Ale pozor, to není jenom obálečka. Balečka jenom tak. Tady máš návrhy. Co musíš za to říšku? Kam pojedeš? Ale chceme fotku. Hele, do Leskovce. Leskovce, ale máte tam aspoň jeden je Leskovec. Musí to být dál než 100 kilometrů. Samé. Tak všechno nejlepší k narozeninám. Tak hele, tak já všem hrozně moc děkuju. Máte někdo zápalí? Já mám oheň samozřejmě. Karel samozřejmě má oheň, ale já jsem byl přichystal. I ty prase, ty kouříš? To je žena připravena na vše. Chceš až čeličko? Až potom. Olíbaný až počet. To byla jenom jedna. Jak se ti to stalo? Už jenom tu prvka vidět. A já jsem tu i navíc. Skalpel, prosím. Já by mu to slušelo. Ano. Dobrá. Jsme tady přesně. Doufám, že na mém místě, tam jak vždycky mývám stan. Ale to už vidím, jako, a je to přesně tričko, které jsem chtěl. Jo. Dovolení. Ne, to by měl pocit se ne. Nebo já budu utírat dvakrát.
Michal tomu přeji slinu. Prosím moc, jako je tady nějaký alkohol, nicméně... Voda teče. Nicméně ano, i voda teče proti, jako kteří chcou vodu teda. Ale řekl bych tak srpen, jako jo, ještě vyhodíme nějaké datum po domluvě a uděláme nějaké mejdlo teda. My máme dneska, jo. My máme dneska mejdlo. Dneska už prostě pro ten zbytek nedojedu, jako. Jo, však jasné, jak ty to vykazujete. Takže jo. Takže všem hrozně moc děkuju. Hele, děcka, už můžete zabořit ruce a brašli. Počkej, dva stále. Ty šťastné pohledy. Jo. Raději. To je nejrychlejší, nejlepší. Nejvíc trpí. Naučit se to. Jo, hlavně je potřeba to sníst. Ano, a to právě máme s Pavlínkou a s Klárou a s Rostou. Dovolím to nabídnout tady na ní večeru. Jako prosím, děti, hlavně mě nejeste tady tuto. Hlavně nejeste své brocha. Hlavně mi nerozšlapněte kytaru. Jak jsi to říkala, Henry? Tak jo, fakt děkuju hrozně moc. Jak děti nespapají, drobka je to dobrý. Mě to čeká za 5 měsíců, přesně. Jsi 12. července, já jsem 12. prosince. Přesně 5 měsíců. To nějak uděláme. Ne, to mě stačí, dej dětka. A ještě to vezme ten, co mám. Jsem právě tež neříkala tady můžu. To je šimný, já dělám. Ty vlastně blbá. A kdo chytí toho je? Tak ne, jako s velou na tu cestu jako z propy. Pěkný. Ty počka, Sandra je lepší jako. Jo, díky, hele. Kytky jsou jedla, je to dobré. Jo, děti už ochutnali. Michalovi. Každá tráva je jedla. Hele, můžeš si zatáru, navrhy chcudu. Kde jsi to ty? To jako jedlé struny. Jsem se chtěla lekrout, že to je jako tak zvládne. Já pod sebou růž, jak se můžu vám zatarovat. Jste Fidorku. Jako, počkej, jako chci říct, že to bylo bez Fidorky. My si uklidí. A ty děti, co to zase bych chtěl vidět od něčeho oči. Je, Drobek dostal foťák. Já děkuju, jako vždycky jsem chtěl foťák, který už mám. Dva. Držíš? No, je to děkuju. Mám rozbalit hned, nebo jak takový? Jestli tě mám zabít, tak už večer. Ne, vidíš, konečně, to je dárek. Vidíš, to je dárek, že? No, dej si. Dej si. Děkuji, děkuji. Všem ty kolečka, že to fascinuje. Já jsem asi jezdí. To je moja pomocnice největší.
Já se přiznám, že teda fakt jako, já mám někde mobil. Úplně nevím, kde, jako to vypadá tak krásně. Nebo tady je? Já bych kdyby někdo ještě, kdo mi potom pošle fotku, Lubošu, jako sorry, bude to na tebe, já bych se ještě tak přiklonil k tomu dortu, protože to vypadá z boku tak nádherně. Ahoj, zdravím tě. To je zabíjačka toto, to tady ještě nebylo. Neboj, ne, on je v prostředku. Tady začíná. Tady to dole. Někde na něj narazí. Na kost? Ještě kruh. Dlouho by trval, ještě mu narazí.